Pojď. A rozhejbeme prsty. Tak. Trošku to stlumíme. No a přátelé a kamarádi, půjdeme na to. Dneska tady jsem dokonce, ty nech toho Maxine, dneska tady jsem dokonce 2 minuty ty vole předem. I když to zase bylo oznámeno na poslední chvíli prostě, protože občas fakt mám teďka dny, kdy vůbec nevím, co jak bude nebo nebude. To je nepodstatné, že ano. Co totiž podstatné je, že na hodinku plus minus si zahrajeme tuhle Gamesu. Hru, která mě fakt hodně, ale jakože hodně baví. Je podobná Diablu, je to prakticky kopírka Diabla jak kráva, není samozřejmě, že to není tak dobrý jak Diablo, ale mám tady už nahráno, já nevím, kolem 200 hodin, možná i víc. A jako fakt to hraju teďka nejčastěji, baví mě to, už jsem u konce, mám tu nejtěžší možnou obtížnost, jako co teďka jde a tohle. Co je ti lupy? A je to prostě bombová Gamesa. Hele, pár streamů z této hry jsme měli. Já jsem tedy v poslední kapitole už se všema postavama. A jediná postava, co mi chybí vytunit na maximum, je tady ta Elza, ta elfka, ta je absolutně nejsilnější, jako ze všech těch postav, nebo aspoň třeba já za ní umím hrát nejlíp, nevím. Takže dáme jí a začneme 3. kapitolu. No a blížím se ke konci této hry a dokonce, věřte nebo ne, ale jako z této hry jsem přesvědčený, nebo na 95%, že dostanu platinovku. Což jako bude masakr, protože já mám třeba platinovku, platinovou trofej, kdo neví, co to je, tak no, to neřešte. Ale já mám třeba platinovou trofej i z Diabla 3 a to jako je trofej, kterou jako získáte za 300 hodin nejdřív. Jo. A tady tohle je obdobný a i tak tu platinovku budu mít. Tak jo, přátelé, vás tady všechny vítám, vás, co koukáte na živo, tak vítám i vás, co koukáte ze záznamu na YouTube. A ještě jedna, ne asi přímo novinka, ale to, že vidíte, že tady jak kdyby napravo na té pravé straně mám vlastně, že čtu, co píšete, jo. Já jako mobil tady sice mám a tohle, ale řekl jsem si, tahle hra, klidně, jo, to takhle můžu hodit a aspoň můžu pěkně číst, co píšete, jo. Protože u některých her se přiznám, že mi to vadí, ale u téhle Diablovky je to za mě jako úplně v pohodě. Co robí to normální tohle? Zdravím tě, kámo, všechno OK. Myslel jsem, že bude pokec fitka. Ne, to byl včera. Dneska dáme na hodinku Gamesu, ale samozřejmě pokecat, kámo, můžeme o čem chceš a tak dál. Venco, taky tě zdravím, kámo. Mimochodem, kdo včera neviděl livestream, tak se podívejte na Twitchi, na záznam z včerejší livestream z fitka, že tam jedna fakt hodně vtipná věc. Ono to vyjde i na YouTube, kdo nechce z Twitche, na YouTube to vyjde během pár dní a tam mám vždycky prodlevu většinou tak ten týden, protože prostě nestíhám, ale jako je to luxus. Luboši, zdravím tě, kámo. Další věc, hele, prosím vás, snažím se teďka rozjet nějak Discord. Já mám teďka na Discordu ve Valhalle nějakých lehce přes 100 lidí. A chtěl bych to trošku navýšit, mám tam témata, mám to tam pěkně rozstřídění, můžeme tam kecat o hrách, o filmech, o sběratelství, hobby, koníčky, žrádlo a tady takové věci. A teďka to tam je tak, jo, a co hraju třeba na mobilu, kde mě můžete všude vidět, v jakých hrách a tohle. Chtěl bych to trošičku rozjet, takže jsem udělal jednu věc, mám tam taky kategorii business a říkal jsem, až nás tam bude přes 200 na Discordu, tak udělám soutěž o jednu věc. Není to úplně blbina, není to jako úplně jako nic bezcenného, má to jako nějakou hodnotu, ale zdravím tě, kámo. Takže až nás na Discordu bude přes 200, tak pak tam prostě udělám přímo jenom pro lidi z Discordu, udělám nějakou soutěž a kdo vyhraje, tak ten vyhraje prostě jednu takovou chujovinu. Díky moc Sorbitol Manitol za podporu, za donate. Díky moc, kámo. Oblíznout prdelní díru, já se omlouvám, ale Lukáš je prostě trošku zvrácený a teďka to bohužel uvidíte i tady na obrazovce, jak na život, tak v záznamu. Prostě Lukáš je trošku zvláštní v některých věcech. Takže ho omluvte, jinak zdravím tě, Luke. Tak. Ale jinak je to v pohodě kluk, jenom prostě má občas takový stavy. Ale každý má něco, víte co, já zase teďka furt rapluju, jak jsem v přísné dietě. Ale co ti bys chtěl, ty prdelku moje?
No ty jsi takový kamarád. Krakené, čau, zdravím tě, kámo. Jinak, kluke, ty už nehraješ vůbec ten Clash Royale, ty jsi za to tak nasral, nebo jsi to vzdál, nebo si od toho dáváš pauzu. Ale to je fakt, že mě teďka ta hra taky jako nasrala hrozně, ten Clash Royale, kdo hraje na mobilu. Ta hra mě přijde, že teďka poslední dva měsíce se tak brutálně stala pay to win, nebo nevím, možná je to můj pocit, ale jako brutus. Dobrý, pěkné foto na YouTube, díky moc, kámo, díky moc. Jaký máš názor na vypalovací 2-3 série 150 opakování na konci tréninku? Mě celkem vždycky baví, mám že na to. Hele, jako tohle je úplně extrém, jako 150 opakování, kámo, to už jako spíš ty svary jako fakt drtíš, jo, to si myslím, že už je to tak o 1-0 navíc tam, jako jo. Ale hele, na někoho to funguje, jako nic proti tomu, příteli, jo, jako krakené navíc. Jestli si pamatuju dobře, ty jsi udělal brutální progres, co jsi říkala tohle, čili, jo, počkej, já tady můžu vyvolat toho stromovou se, jo, dokonce dva mám už, kteří mi budou pomáhat, výborně. Hraju to na tu nejtěžší obtížnost, hraju na very hard. Tam jsou potom ještě nějaký paragon, ne, nějaký ještě další obtížnosti, ale ty se otevřou až po dokončení hry. Čili teďka to hraju na tu největší možnou obtížnost, ale jak říkám, tahle postava je tak brutálně vyboostovaná, že to je, vole, hrozný. Vypadá to jako Draken Sang nebo co? Hele, to jsem myslím hrál kdysi dávno, to už je starý nějaký RPGčko, ne? Myslím. Lukáš píše, ne, jsem tam každý den několikrát, ale opakuji to, že se dostanu přes 5000 a pak už hraju jen 2v2 kvůli Vietnam. Pak už je to hrozný, no já nevím, no. Hele, moje nejvyšší score v Clash Royale je nějak 5300, myslím něco. Ale pak, jak začala zase nová sezóna, tak jsem se prostě utopil, jako snažím se, ale nevím. Ale teďka na mobilu hraju hodně, přátelé, nejvíc teďka na mobilu hraju Strike Force, ten mě fakt baví. Stáhl jsem Hearthstone teda dneska, OK, musím se to naučit, stáhl jsem The Elder Scrolls Legends a Blade. Pak tam ještě hraju ten Clash Royale, hele, prostě stáhl jsem spoustu her, protože já teďka v noci nemůžu spát, tak jsem na mobilu a hraju hry a takhle. Takže hele, na Discordu se dozvíte, co hraju, a můžete ke mně někde do klanu. Taky hraju nějakou Magic hru. A tak dále. Turaj ne, tahle hra je jak singláč, tak i mulťák, myslím, že až ve čtyřech to jde, po operaci a tak dále. Dá se to i přímo online. A tak dále, kámo. Je ti dva stromové, pomáhají mi, nebo to jsou jen nějaký debilní kulici? Tak? Jo, jako trošku ubírání, dobrý, tak úplně lemplové ti stromové nejsou. Já jako se teda přiznám, že tuhle hru jsem ještě v multiáku nehrál, ani nezapl. Ale vím, že to jako ne, to však tady je přímo, hele, myslím tady, no, online, vidíte, můžu někoho pozvat, až 4 hráče. A můžeme to hrát, jak kdyby až ve 4. A nebo přímo tady, online game, a můžete se k někomu přidat, někoho vyfakovat. Nevím, jestli tady PvPčko a podobně, ale teďka do té hry má přijít nějaký nový velký update, nebo DLCčko s novou postavou a s nějakýma dalšíma, jako myslím, a tak dál. Taky ta hra se musí nechat, že když dosáhnete maximálního levelu 50, tak má jak kdyby něco jak kdyby Paragon level, podobně jak v Diablu. A jsou tam jako má to i dobrou znovuhratelnost a takovýhle, je to klasika, jo, prostě expíte, vylepšujete postavu, získáváte nový vole gíry, furt vám padají nějaký zbraně, brnění a tady tohle, prostě je to fakt úplně klasický Diablo, jak Diablo 3, jo, úplně prostě. To se vším všudy. Jo, není to tak dobrý, to jistě chápete, ale jako za mě úplně v pohodě hra. Za mě úplně v pohodě Gamesa, která fakt mě tenhle styl her prostě baví asi nejvíc, protože u toho fakt můžete vypnout, jo, můžete teďka kecat tady spolu, můžeme kecat o čem chcete, přátelé. Jo, a teda když nehrajete hardcore mod, ten hardcore mod, když jsem tu hru koupil, tak tam nebyl, teďka ho tam přidali. Kdo neví, tak hardcore mod je, že vaše postava má jenom jak kdyby jeden pevný život. Jakmile umřete, tak prostě hra se smaže a musíte hrát od začátku, jo? Což je brutus. Ale takhle jsem mimochodem na hardcore mod dohrál třeba i Diablo 3, tak to bylo podmínkou, pokud byste chtěli platinovou trofej. A dal jsem to jak pán. A to fakt se to hrál potom i na jako ty těžké obtížnosti, ne? Že bych to hrál na hulváta, začátku nejlehčí obtížnost, expil a pak to prošel, ne? Ani hovno. Pak já jsem v tom Diablu byl tak dobrý, ty vole, že jako jsem balil, tak říkám, mám z toho platinovku, to taky něco znamená. A věřte nebo ne, ale platinovku z Diabla 3 to nemá jen tak někdo. Jako. To je asi moje jedna z nejcennějších, no, platinovek z Diabla 3.
A nejcennější možná bude ze Zaklinače, protože tam má platinovku. To je taky přes 300 hodin hraní. Ale bych si tu hru stejně zahrál znova, kdybych to neznal úplně nespamět. Tomáši, kapro žabáku, zdravím tě kámo, zdravím tě příteli. Jak se máš? Dneska volno? Dneska není práce? Ty takovej starý borkoholík, víš co? Tak, no ale když jsem říkal, že tahle postava je tedy bezkonkurenčně nejsilnější, tak už začínám si všímat, že slábneme. Potřebujeme buď se vytunit, vylepšit sílu, anebo najít nějakou lepší zbraň, prostě zvyšit nějak damage. Ale jako hodně, a i ty skilly začínáme být celkem řití. Úplně, zdravím tě. Začínáme být celkem řití, ty vole, to se mi nelíbí. A přitom, jak už jsem řekl, tak si myslím, že tahle postava, tady ta lesní elfka, je teda bezkonkurenčně nejsilnější ze všech postav. Vemte si, že já jsem, abych se dostal do třetí kapitoly, já jsem za všechny postavy to hrál na tu stejnou, na tu nejtěžší obtížnost, jo. A poslouchej teda. Za všechny postavy jsem se musel vytunit na maximální level, což je 50. A ještě i nějaký ten paragon level musel jsem jít na expedice. Ty expedice jsou jako, že vám tam můžou spadnout nějaký lepší gíry a tady tohle, prostě lepší zbroj a tak dále. Několik expedic, kdy mi spadly nějaký ty nejcennější věci a i tak jsem ty vole, i tak jsem jako s tím válčil, nakonec jsem to dal. A tady za tuhle mařku, 38. level, nějak extra vytuněný nejsem. A dostal jsem se až sem, no. Jako fakt tahle postava je, buď jsem si ji tak dobře nastavil, jako ty skilly, aktivně a pasivně tady tohle, anebo je tak brutálně přeboostovaná, jo, nevím, jedno nebo druhý. Těžko říct, ale dobrá prostě. Tomáš, makáme jak šroub. Makáš? Ty jsi jako hrozný workaholik, no. A tak si říkám, kámo. Tak si říkám, Tome, že ty vole, ty jednou normálně nebudeš něco s penězma, ty jsi furt v práci. Ty musíš mít ty vejplaty, vole. Kurva, že kdyby dneska výplaty nechodily, vole, na účet, tak normálně bys z prvou výplatu musel na dvou koláků, vole. Nebo já nevím. Aby to v bance neposlali, rozumím. Peníze přišly, ale nejsou na účtě, jsou v bance, chápete? Tak, kdo to nechápe, tak buďte rádi. Zabírám v kolenech, v těch zádech. Jen pozor na šlachy. Dobře? Arame, zdravím tě. Má vliv velikost luliku na cvičení. Vojtana na to si stal už posledně, tak nepíš pičoviny. Jinak když tak Áda, vole, blokne. To se stal už posledně. Neměj ty vole, ty jsi stejně nějaký gay, tady furt řešíš nějaký luliky, vole. A ještě luliku, vole, to kurva je luliku, vole. To ti maminka, ne, když byl malý, za něho tahala, vole, za lulika. Tak, hele, máme level up. A nebo možná je to nějaký slangový slovo a nevím, co to znamená. Vrdíku, kam se sápeš? Prach zádech máš, když záda moc necvičíš, pak se tam usazuje. Jako záda vysekaný na prach, jestli jsi to myslel takhle, tak jako to většinou, to už musíš mít hodně nízký procento tuku. Mně se to dneska seká jak svině, já to jsem to vypnul, zapnul a pořád stejný. Je tu někdo taky, nebo se stěžuje jenom já? Ale ven se na mě stojí posledně. Aldo, když tak ho blokni, prosím tě, do pičusa toho Vojtana. Jestli tady teda ještě seš. Já pak musím dát někomu, anebo když tak já skočím na mobil a bloknu ho. A když tak musím dát někomu ještě... Pozor, hele, tady máme nějaký lepší ten. Jo, to dáme, dívejte se. Lepší armor, resistance a health regeneration, to chci. Takže takhle, jo. Když tohle má zase lepší, ty vyvolá taky, damage, extra gold, loot quality, hele, dáme toho, já chci nejdřív, ne, dáme tohle, kurva, dobře, ne, dáme radši obranu, ať jako radši neumíráme, víte co. Tak. Jinak vlastně to, co z těch potvor padá, tak právě to, co vidíte, to oranžový, to je jako zase jak Diablo, prostě ty, oni jsou podle vzácnosti, jo. Máte tam vlastně bílý nebo šedý, to je, že to není vzácný, pak modrý, to je nic moc, ale občas i ty jsou dobrý. A pak máte takový ty
takový ty, jak kdyby zlatý, ty mi padají hodně. No a občas právě spadne červený a ten červený jako ultimátní, nejbrutálnější. A ty vole, než tady zničím nějaký debilní strom. Já nevím, proč ty stromy ničím, to je napadl kůrovec nebo co. No. Tak. Jo, měl, ale pak se to nějak spravilo a bylo to OK. Ale záleží, jak ti to sedne. Někoho pak bolí lokty, zápěstí, ramena. No. Já se přiznám, že já teďka, když cvičím, tak mě bolí furt všechno. Permanentně. Přitahy velké činky v předklonu nebo mrtvý tah. Jsou to dva odlišné cviky, jo, který můžeš cvičit jako nezávisle na sobě. Jo. Samozřejmě musíš dát pozor, že oba dva jsou jako hodně... Je tam zátěž na spodní záda, jo, s čímž může mít někdo problém u obou dvou cviků. Ale zrovna tohle jsou dva cviky, které můžu úplně v pohodě kombinovat, kámo. Úplně bez problému. Víš co? Já jsem přiznal, že mrtvolice dlouho nejezdil a teď jsem začal. A i když jsem přísně děti a jsem úplně v piči, tak jako jsem zatáhl minulý týden 220, celkem s rezervou. A ne včera. Včera. Ne, převčerejším. Včera jsem měl prsa. Ne. Jo. Převčerejším jsem zatáhl 230. Jo. A to už jako bylo hodně těžký, ale dal jsem to. Jako, jo. Nevím, jestli bych dal víc, to asi nechci tvrdit, ale 230 jsem dal, jo. Což když si vezmete, že moje maximálka je 252, já, ne 250, ale 252, jo, tak na to, že jsem v přísné dietě, tak jako to není zase takové jisko. A na to, že mrtvoly nejezdím, jo, jako bylo období, když jsem ty mrtvoly valil dvakrát týdně, ty vole. A to jsem jako fakt jako drtil a tak dále. Takže Adame, ber to jako odpověď. Tak, kolik nám toho ještě chybí? Ještě pár? A budeme moci dál. Kurva, ještě dneska musím vařit, vole, dvě jídla, se mi nechce. O to vaření mi zase takový problém nedělá, nejdřív musím umýt nádobí, protože jsem vařil ráno a neumil jsem grill a to. To je mi třeba vadí víc. Samotný vaření je v pohodě, ale ten úklid pak toho, to je na píče. Tak. Jinak tady v té, a možná je to proto, že jsme na začátku třetího aktu, ale všimáte si, že tady nejsou jak kdyby žádní mini bosáci, nebo někdo takový. Hele, lososa mám, Adame, téměř každý večer, no, každý den. Ne úplně, ale jako pětkrát týdně ho dávám, protože lososa úplně miluji. A sice teda jako šestovek, nebo kolik necelý šestovek, jako za kilo je prostě brutus, ale přátelé, jako od té doby, co fakt jim ty kvalitní masa, tak jako ono je fakt to nepoznat, jo. To udělá víc, než když fakt jdete třeba na tom kuřetí, nebo na nějakým letým bullshitu, ale se to ani není, vole, 90% masa. Chtěl bych zlepšit bench, měl bych ho drillovat, nebo to mám střídat s tlakama na rovné, abych procvičil. Hele, úplně jednoduše, kámo, těch způsobů, jak zlepšit bench, jako je spousta, jo. Buď najít na systém 3x3, nějak to držet a pomalu navyšovat, ale třeba taky to spousta lidí dělá tak, že když chce zlepšit bench, tak se na něj úplně vyserou, třeba na měsíc a jdou jenom těžký tlaky a bench prostě vůbec nejezdil a pak se k němu vrátil a jdou třeba zase nějaký pyramidy nebo nějaký 5x5, 3x3, jo, pak třeba benche, kde jedeš fakt vždycky s dopomocí nějaký negativní nebo tak dál, prostě od dolní stopka a nebo kdy fakt tam tlačíš ty těžký váhy a sparring ti fakt hodně pomáhá začát, pak těch variant je kámo milion, jo. Warlords, kámoš si jednou období platil cigošku, která mu doma dvakrát za týden uklidila, pak mu uklidila i peníženko, od té doby si radši uklízí sám. Tak jestli nebyl konkrétní, co všechno chce uklidit, no tak mu uklidila i v peněžence, no. Ježišmarja. Aleš píše, tetím matesy, to jsou takové kyselé ryby. Znáš? To je také dietní, že? Nevím, musel bych vidět nutriční hodnoty, ale přiznám se, že nevím, co to je nějaký mates, ty vole.
Já si myslím, že to je jako slangově Matěj, jako víš co, ale... Ne. Ale Mates fakt jako nepřepsal se s Aldo, nebo... Když napsal třeba Grundle. Nebo já nevím, ale Mates si... Koupil nějak, ty seš taky Mates. Ale jako nevím, jo, jestli to samozřejmě... nic mi to neříká, to neznamená, že nějaká taková rýba pod Mates. Mates si očka? Ale to už měl něco říká. Nějaký bočko. Jako znám třeba bočka si zlaká, to si myslím, to asi nebude ne. Pořád jest jenom kuřecí by mě třeba nebavilo, je lepší to střídat všechno, aspoň za mě. A tak určitě, Adame, ale pro spoustu lidí jde o ty finance, jo. Kuřecí třeba teďka v tomhle období jsi schopný schánět fakt jako kilo za stovku, ne třeba za 110 max, jo. Hovězí většinou, když kupuješ to kvalitní, tak jako nejdeš pod 200 pád, jo. Losos nejdeš, vole, po 4 kila, jako kámo, jo. Takže jako rozumíš, o to jde, no. Aleš, jasný, pak hoď Valhali fotku, já ti to říkám. Ale už jako máte si očka nebo očka? Oh, já, kurva, musel bych to vidět. Ale jestli tam jsou kosti, tak to vyhoď. Píče, počkej, ještě něco musím udělat tady odsaď, pak vím, že odsaď to odchází. Co ještě musím udělat? Zničit nějakou, nevím co, tak kde jsme, jo, tam něco, jo, tady nahoře něco bliká, tam dole bliká. Tak půjdeme nejdřív tam dolů. Gerald, ještě jednou čau, tak. Tak já jsem sice ještě nepolíbený vaším stylem života, ale kuřecí maso bych mohl jíst denně. Chutná mi jakékoliv maso, ale kuřecí přímo žeru. Hele, jako mě by to taky nevadilo žát jako denně, jo, ale mě ho trenér jako prakticky zakázal, takže já musím valit jiný masa. Ale přiznám se, že třeba občas si kuřecí dám, jo, ale fakt třeba jednou týdně, třeba 300 gramů nebo tak. Ale mě kuřecí rozhodně nevadí. Hele, mě taky prakticky nevadí. Já se přiznám, že mě fakt jako nevadí snad žádný maso taky. Jo, ale mám jako daný, který masa můžu žrat, který ne, no. Jimako si zdar jak svině. Jo, třeba chápu. Myslel jsem jednou za čas třeba dát vepřové a tak dále. Hele, pozor, já třeba teďka vepřový, ty vole, jako žeru skoro denně. Já jsem v přísné dietě, forma prostě jako leze jak nevím co. Já žeru vepřový. A samozřejmě kvalitní jako vepřový, jo, žádný jako prolezlý, vole, prolezlý bullshit nebo tak. Ale žeru vepřový. A přitom, kdo neví, nebo kdo se v tom tak moc nevyzná, přátelé, tak jako vepřové pro mnoho kulturistů, hlavně dřív, ale ještě i teď, je jako fakt v dietě tabu. Jakože vepřový ne. Mě trenér, když řekne, pičo, bude ho tam dávat, tak ho tam dávám. Pstruh jako zdroj bílkovin možná lepší než losos. Za mě ne, a hlavně pstruh je plný kostí, mě to sere, losos je jako krásný to. A pak jde o tu chuť. Mě totiž turají, taky jde o to, že mě losos chutná asi ze všech, nejenom ryb, ale jako mas jako takových nejvíc. Já bych se lososa mohl prostě užrat, ale jakože fakt, jako já bych mohl jíst denně jenom lososa. Jo, takže tak. Já jim jen kuře, krutu, ryby, vepřové, hovězí mi smrdí, když chci, nespolknu to. Přitom, když to jim vidím, dal bych si a voní. Hele, spousta lidí, ale to je normální, jo, hele, spousta lidí má problém s vepřovým i s hovězím, že jim prostě nechutná nebo nevoní, že jim smrdí, jo. Na druhou stranu to zajedeš kořením, pokud ti smrdí, tak to vole ugrilluješ, omlám se, opepříš, vole, a tohle, jo, ale jako to je pochopitelný, naštěstí jako to nahradit, takže tak můžeš, jo, něčím. Dneska nemám moc náladu, bolí mě zub, tak nebudu moc psát. A ty píšeš zubama, jo, jako, nebo, ne, já si dělám prdel, samozřejmě bolest zubu není jako nic příjemného, kámo. A já jako nemám náladu už od ty vole 1. ledna, jako, jediný, když jsem náladu, tak bylo 1. února, protože jsem měl prasečák. Další prasečák mám příští sobotu, to ještě kurva za dlouho. No, tak je to za 11 dní, ty vole. To nezničím tady toho kůrovce. Ale jíst denně hovězí, progres by byl dvakrát takovej. To zase taky není, kámo, pravda, jo, to zase taky není pravda, ale... Hele, já nechci, aby to znělo jako, že prostě trénuje mě grznár a úplně nejlepší. Ale jako fakt po tom, co on mi dává, prostě ten jídelníček, kde jsou zřazní v tom masě a tak dál, to jako fakt čumím, že to funguje, jako jo. Víc, než bych si myslel. Není to zázrak, to ne, ale funguje to fakt víc, než bych si myslel.
hodně zajímavý. Mně třeba smrdí občas kuřecí stehna, ale když si něco dobře okořením, tak mi chutná vše. A dáme třeba zrovna kuřecí stehna, jako nejím vůbec, jo. Ani v dietě, to už samozřejmě vůbec ne, že jsou tučný, ale ani v objemu, jo, kuřecí stehna celkově. Jako samozřejmě pozor, jako z mekáče si dám, jo, nebo když se dělají na ohni někde v létě, a to si taky dám. A normálně ani nekupuju, ani nejím, jo. Tak, půjdeme... Kurva, se tady motám. Půjdeme prodat nebo spíš darovat nějaký věci. Podíváme se, jestli nám náhodou nespadlo něco legendární. Jako něco, nějaký, něco, co je lepšího, než máme teďka oblečenýho, ale... Samá červená čísla. Tady, pozor, dívejte se, tepláky. No. 3,5, lepší armor, víc zdraví, loot kvality, counter attack. Super, tak... A to je přesně ono, přátelé, pomalu, ale jistě, postupně se vylepšujeme. To mě na těch RPGčkách prostě baví nejvíc, víte co, to vylepšování těch statistik, vole, jo, a tohle. Ty vole, já mám i lepší boty. I prsten tady je nějaký lepší, OK. Tady tohle prodám. Hele, tak super, počkat, takže boty lepší. A o dost, ty vole, dívejte se. Lepší prsten. Maximum zdraví, rezistence, ty vole, super. Počkej. Takhle. Jo. Ty jo, dobrý. A to je přesně ono, teď jsme si jakž takž tu postavu vylepšili a to samozřejmě chceme. To koření u něčeho dělá hodně na té chuti masa. Adame, to tě opravím, koření jako pro mě dělá 60% chutí, jo. Prostě koření je... Zinko, co ty tam zlubíš? Koření je pro mě úplný základ, jako. A já, hele, jak mám jako sůl, pepř, jasný, mám nějaký speciální koření, mám koření hranolky, koření grill a pak třeba nějaký úplně ty speciální, ze specializovaných obchodů, ale to, co normálně třeba v Kaufu, nebo v Tesku, nebo v Lidlu, nebo kdekoliv nekoupíš, jo, hop. No. Jo, takže jako koření udělá strašně moc, jako to já říkám, já mám na milion způsobů, když si nějak udělám brambory, nějak maso, nějak vajíčka, jo, a kořením jak piča. Takže tak. Kámo, jak zvládáš život samotáře? Hele, dobře, líp než bych si myslel popravdě. A teď mi to i vyhovuje v té přípravě na soutěž. Se přiznám. Že jsem fakt piči, víš co, nálady tohle. Mám tady jenom netvory svojou. Takže zvládám v pohodě. Mám psí, tím mě dostatečně moc serou, ale i dostatečně moc opětujou lásku, jsou to miláčci, ale mimochodem na tom křesle, co sedím, tak mě ho rozkousali, že je zničený. Přímo to křesle mám dvě a jednou už mi rozkousali ty kurvy. Prostě 6 000, vole, 6,5 myslím stálo to jedno křeslo v piči, prostě je rozkousaný. No. A teďka pár dnů zpátky, ale ať doslouží, ale jako fakt to ničení a to, až prostě ti psi tady nebudou, tak fakt asi dám období, kdy budu úplně bez psů a spíš se začnu nějak jako věci zušlechťovat, jako co tady mám a takhle. A tak jako Bertík bude žít ještě aspoň 4-5 let, Čivavě ještě přes 10 let, takže to je času dost, jo, ale jako rozumíte mi. Far Cry Primal Geralt jsem dohrál na platinov. Ale ty moje prdelí, no. Já mám to stejné s játrama, jakmile mi někdo šoupne pod nohy, hele, játra taky nejím, jo, jako mě nevadí, jo, s ním je, ale rozhodně bych si je sám od sebe nekoupil a jako nejedl je, nebo takhle, jo, rozhodně ne, no. Hele, jako mě játra nevadí, jo, jako, že ty tobě z nich nazvracení, nebo takhle, tak jako to mi nevadí, jo, ale nechutnají mi, já je s ním, ale jako nejsem z nich odvařený. Jo, a hlavně oni jako ani nejsou nikterak, jako není to nikterak nic zdravýho, jo. Já vím, že jednu dobu kolovala nějaká fáma, že jsou dokonce jako nezdraví nebo tak, což taky není pravda, ale jako, no, rozumíte. Byl jsi někdy na velké ceně Mohelnice, za mě topová akce. Asi ne, vzhledem k tomu, že pořádně nevím, co to je. Játra humus pro mě. Mě zase tak moc nevadí. Ale jako jak říkám, nekoupil bych si je normálně, ale sežratý sežeru. Když jsem v objemu a někdo nabídne, no tak ty vole, nedej si, co,
žrádlo zadarmo, ty vole. Přijedu za rodičema, no tak jim tu ledničku přece musím vyžrat, ne, ty vole. Nebo když dělají oběd, no tak jako víš co, teď jsem v dietě, teď to v prdeli, ale... Když je dieta, tak vole, dopřej si, kurva. Aleš píše, játra s rýží, super dobrota. Játra s rýží, jo, to vím, že ještě maminka, no dělá občas játra s rýží a nějaká omáčka na tu rýží, třeba aby to nebylo suchý. Jo, Aldo, asi jo, anebo, ale jo, s rýžou, myslím. Nejsem si tady jistý, ale asi jo. Co já nenávidím, je mléková polévka, to jsem v životě nežral. Já celkově jsem polívky moc nejedl, ale mléková polévka, to ani nezní moc dobře, popravdě, ty vole. Traktriál, jo, už vím, jasný, hele, nebyl jsem tam, ne. Mě ani tady tohle, se přiznám, nějak neláká, k tomu nemám nějaký vztah, nebo tohle. Jako vidět to naživu asi bude super, neříkám nic. Ale jako nějak k tomu, nějak mě to nezajímá, prostě se radši jít do kina. Kolik kilo je dole od začátku diety? Hele, tak jako v objemu jsem měl lehce přes 120, ale když jsem začal dietu, tak jsem měl nějakých 115, 116 a teďka mám nějakých 98,5, takže rakety, no. Na druhou stranu už teďka mám tak kolem 7-6% tuku, takže jako já kdybych chtěl, tak jako za 14 dní můžu jít na pódium, za 14 dní můžu jít, vole, soutěžit, do souložit. Celkově se mi hodně od dětství změnily chutě, hej, a to mě taky odlosí, to mě taky. Dříve jsem nepopral třeba ani koprovku, dnes jsem si schopný třikrát přidat. Tak to já neměl koprovku dát i jako dítě, ani do teďka teda. Lukáš na traktriál, teď jede kolega na začátku března do Brna. Hele, já vím, že tady k Mohelnici, Luke, nebo kdo toto, jo, Luke, že tady v Mohelnici je nějaký vyhlášený ten traktriál, že je prostě nějaký tady super nebo něco, že tady jako dobrá dráha a tady někde je nějaká ta část, kde jako fakt hodně ty traky a ty blbosti, co tam jezdí, už hodně jako padají, víte, co to jako lidi baví, že? Ale, jak říkám, mě to nikdy nějak nelákalo. Co ty a guláš? Hele, falešnej, jo, a ne, jak se tomu přesně říká, ale guláš mám rád, sežeru téměř jakýkoliv, ale nejvíc mám rád ten falešný, já nevím, jak se tomu přesně říká, ale prostě, že tam je jako najebanej kabanos, brambory, jo, prostě pár pičů na to a to bych si dali na prasečár, ty vole, fakt normálně. My tu v Mostě, vždycky Most, máme super dráhu, několikrát do roka závody občas tam vezmu provětrat Superba. Počkej, Superba na traktriálovou dráhu, ty vole, to jsi dobrý raketák, ty vole. Mně chutná jelení, ale těch moc není. Kámo, já se ti přiznám, že snad ani nevím. Buřgulak, asi jo koupil, no, asi jo, asi tak se tomu říká. Tak asi logicky, asi jo. Hele, já se ti přiznám, že já jsem jelení asi v životě neměl. Žral jsem třeba žraloka, maso, to bylo takový zvláštní dobrý. Ale jelena, ty vole, člověče, to jsem asi fakt nikdy neměl, jelena. Kuřecí fitness guláš z výměny manželek. Počkej, to bylo něco s Bejrem, nebo já už nevím. Ale, kuřecí fitness guláš, to piči. Krtku v dort bych si radši dal. Tak. Dobrý, můžeme pokračovat. Já, ale i když se někteří možná budete divit, ale já třeba nejsem úplně i zastánce přímo těch fitness jídel, jakože... Ne, myslím teďka, když to má označení bio, ale i že to jako nějaký fitness něco, jo, maso, fitness a tak dále. Prostě pičovina, jen si pohlídejte kvalitu daného masa, k tomu ty přílohy a tohle a nepotřebujete žádný speciální úpravy jako fitness, jaký pičoviny. Ale dneska je to populární a nic prosím vás proti tomu, je to biznis. Biznis, prostě to neříkám ani půl slova, ale nevím, no. Ale jako nevím, no. A jinak kamarádi, kdo není na Discordu, přidejte se tam, jak jsem říkal. Je nás tam teďka lehce přes 100, až nás bude 200. Tak dáme speciální soutěž, jo, o něco. Jenom na Discordu, jo, nebudu to nikde to, prostě na Discordu o jednu takovou věc, která jako má jako slušnou hodnotu přes 500. Takže pojďte tam, kdo tam není, se přidejte na Discord. Hele, tady je nějaký minigost. Pozvěte tam kamarády, jak říkáme, máme tam spoustu těch místností, tohle můžeme tam kecat úplně o všem. Filmy, hry, sběratelství,
volný čas, prostě seriály, pičoviny, kolotoče, jo. Hry, co teďka hrám na mobilu, že na mobilu teď jedu úplně větší rakety a tak dále, tak dále. Pičoval nesmrtelný skoro. On má HPčí jak smíňa. Jelen, nebo co přeznáme, jako jo, asi jsem vám nikdy neviděl po pohodě, jako kup si vole jelena. Srnčí nebo nevím, ale taky nikdy jsem to nehledal. Opičí mozeček je zvláštní, ale docela lahodný. Luke, to teďka trolíš, nebo to myslíš vážně? Ne, jako teďka to myslím vážně já tu otázku, protože jako všetci jsme viděli Indiana Jonesa 2, ale opičí mozeček asi vzhledem k tomu, že opice je, vole, chráněný. něco jsme našli. Že opice je, vole, chráněný, vole, živočišný druh, tak jako... A já nevím, jestli to náhodou třeba taky není jako slang pro něco, jo, nebo takhle něco. Přidám se, jak tě najdu, porovnat formy. Hele, zrovna dneska jsem tam hodil fotku z tréninku, nebo jako skrz, že jo, Iron Muscles v tričku a tak dále. Hele, Krakene, najď tady dolů na Discord, no, přidej se tam. Level up, výborně. Máme 41. level, počkejte, vylepšíme se. Pozor, lepší helma, výborně. Bertiček nám začal řezat. Tady ještě něco. Hele, začínají nám padat jako dobrý věci. Hele, zase se vylepšujeme. Tak, strom dovedností, 4 dovednostní body. Do čeho to dáme? Tak. Armor 2% berem. Maximální zdraví berem. Armor berem. Výborně. Lukáš, no říká se to, ale kdo můžu do huby strčit píčí koule. Aha. Viděl jsi toho s obříma rukama, jak jsem písal, a jo, viděl Adame, ale jako víš, co to je anomálie, jako takový člověk, jo, ale neříkám, jako je to jako hodně velký brutus, ale jako, počkej, co to je? Ne, to nechcu, tak to dáme pryč. A dáme něco tady, no. Počkej, Heal Regeneration, ty vole. Jo, takže dáme tohle. Damage. Čekat. Jo. Výborně. Tak, teď jsme si tu postavu vytunili. Tak snad budeme teďka o něco silnější, ale jako atak máme 7900, to je strašně málo, já s těma ostatníma postavama, to vidíte tam vlevo dole, já s těma ostatníma postavama mám damage třeba 20 000, 25, 30 000 a tady 7900, ale vidíte, že to zvládám. Defenzivu mám ale vysokou, 489 000, to je hodně. Jsem na mobilu, nevidím, vlezu na PC, Krakené, na mobilu, no ten Discord, to prostě najdeš, ale hele, mám to na YouTube, pod každým videem na YouTube tam mám, jako kde všude jsem, Instagram, Facebook a tak dále, tam i Discord, tak se tam přidej, kámo, a díky moc. A jak říkám, přátelé, nalákejte na Discord svoje kamarády, známí, jak nás tam bude 200, tak dáme soutěž o jednu zajímavost a to vyhraje někdo z vás. Jo, nebude to samozřejmě skorumpovaný, ale někdo z vás to vyhraje. Bíči, žlázy, růží jsou dobré, vůbec taky neznám. Jdu blade velebnosti, no asi takhle, ale jako ale nic proti tomu, jsou gurmáni, co fakt jako jo, prostě tady takový ty jazyčky a oči a tohle, čak co, proč ne, jako to. Ale Sofie, na řízek s hranolkama, to je pro mě nepřekonatelný, Joši, řízek s hranolkama, to bych mohl já dělat, kvůli, bohužel, jsem tento rok řízek s hranolkama všem. Bíčí koule rovná se testosteron sypka. No Krakene, kež by to bylo tak jednoduchý, to pak bych ty bíčí koule možná taky do sebe, vole, sypal vrchem spodem, ale bohužel ne. Tady to trní ubírá celkem dost. Ty vole, on si mě takhle přitáhne ten parchant, jo. Kiš, neměl řízek s hranolkama, nudle. No neměl, no koupil, no bohužel, a jako sedmi to dal bych si to úplně skutečně. A zase mám formu, víš co, tak aspoň něco. Jo, ale možná toho sedmýho, jako měl jsem samotně hranolky. Měl jsem samotně hranolky toho 1. února mekáčů a stalo to za to, ale řízek s hranolkama, fakt.
takový to klasický, skurvený, levný, hospodský, to úplně milu. Ale musí to být hranolky z friťáků, prostě jako hranolkový. Ne takový už to v tým přepáleným poleji bullshit, ani ne jako v troubě nebo tak. Prostě hranolky, hranolkový hranolky prostě, jako rozumíte. Přidal jsem se tam, Geralte, díky moc kamaráde, vážím si toho, díky moc. No a můžeš si všimnout, že tam spoustu skupin a to, takže můžeme cokoliv řešit, cokoliv probírat a tak dále, tak dále. A ještě jednou díky kam. Dneska vlastně v televizi zase Masterchef, že na to taky koukám. Koukám na Masterchef a jen slintám, co tam vole, co tam kurva vařijou a... hele, za mě, ale to mnozí víte, já nejím vůbec tatarky, hořtice, kečupy a tak dále, to vůbec nejím, vůbec. Ani mi to jako nechutná, jo, ne, že bych to jako nechtěl nebo tak, ale ani mi to nechutná, jo. Což prej jsem tady v tom jako hodně zvláštní, protože prej málo kdo jako nejí aj jedno, nebo nedává si to. Ale já prostě hranolky si dám jenom se solí, jo, hotovo. Hranolky z batátu jsem neskoušel, jako americký brambory jim teďka, americký brambory. Normálně dám plech, ten papír pečicí, nakrájím brambory na takové plátky, sůl, pepř, trošku koření hranolky, to se tak jmenuje, koření hranolky, to prostě. No a lehce oleje, jo, a toho tam dávám fakt jako jenom trošičku pár kapek, je to suprový, miluju to. Ale z batátu ne, no, koupil, no. Kraken přesně, ale naučil jsem se domácí celkem luxus a ani nenasápnout, pokud je 24 hodin zamrazíš. Ono víš co, ale zase někomu to chutná právě takový ty úplně ty vole ve 100 let starým friťáku a přepálení a tohle, jo. To je, jako, já znám spoustu lidí, co mají právě rádi, jako takovýhle ty prasácky, jo, takže ten olej, vole a tohle. Zase, proti gustu, každý má nějaký chutě, no. A dáváš na ty brambory olivový olej? Dávám olej, já nevím jaký, dávám všechny možný oleje, ale jako fakt jenom trošičku, no. Jakože nekoupe se to v tom, jo. Prakticky to fakt jenom po kapu, lehce. Na HPček tady ten debil. Dobrý mrtvej, teď vykoupne, musíme popojit, výborně, můžeme jít dál. Nepřátelé, padají jak vole švestky nebo jak hrušky. Tak nevím co. Tak, výborně. Se zdá, jestli dneska usnu brzo, protože jsem ty vole šel spát nějak po druhé hodině a už o 5:45 jsem byl zhůru. Ne? To je... 3, 4, 5, jsem spal ani ne 4 hodiny a pak jsem zabral na chvilku nějak od 12 do 1:45. Čili dohromady jsem dneska naspal lehce přes 4 hodiny. 4,5 asi. Ale přerušování a blbě, no. Mně z ničeho nic třeba přestali chutnat knedlíky úplně. Kámo, běž do přísné diety a ani nevíš, co bys za nějaký debilní knedlíky dal, tak. Ale jako knedlíky, celkově třeba český jídlo, že ano, knedlo vepřozelo. To se třeba přiznám, že to já nikdy jsem nějak nemusel, třeba zelí nejím, zelí mi nechutná. Ale třeba i ty knedle, já jsem třeba jedl holý knedle jako dítě. Prostě normálně holou knedlu. Prostě mamka, nebo já, nebo jo, jsme koupili v obchodě, že mamka mě vyslala v neděli ráno do obchodu. Koupil jsem na oběd knedlu a normálně mamka ju nakrála na plátky, já jsem žral holou knedlu, jo. Jako samozřejmě jako pak maso a to, ale víš, jako bez omáčky a tak, normálně holá knedla. A kurva, jak mi to chutnalo, no, knedlíky. Noky. Knedlíky, když už si dám, tak občas bramborové, houskové, leda tak ke svíčkové nebo rajské. Jo, a to nežereš, nejako to, když jsi v dietě, nebo jo. Teplý nebo studený? Hele, normálně jako v pokojové teplotě, kdy to mamka vytáhla a... Nebo já jsem to koupil, jo, a zůstalo to prostě na lince. A když mamka chystala jídlo, tak prostě mi jich pár odkrojila. Jo, jako tu patku a tohle, já jsem to jedl normálně, jo, takže jako v pokojové teplotě. A kurva, jak mi to chutnalo. Takový obyčejný vypečený rohlík v dietě, co dal bys jíst? Kurva, Lubo, netrapně, kámo, samozřejmě, že ano, samozřejmě. Co bych já teď sežral, ty vole, roši, to byste nevěřili.
Bramborovej je dobrý třeba se špenátem. Hele, třeba špenát já taky úplně dvakrát nemusím. Nevadí mi s ním ho, ale nevyhledávám. No tak teď ne, ale když můžu, tak třeba jednou za dva měsíce nevyhledávám to. To jako já, když jsem v objemu a můžu, tak ty vole, tady do sebe ládoval 5:00 přes 9:00, ale to jasně píšeš tam. A jak je to dlouho, co jsi neměl knedlík? Ty vole, Aldo, dobrá otázka. Protože když mě to mě tak napadlo, jako, tak mě to přelítlo, jak se bavili o knedlíkách. A Aldo, to bude tak 10 let. Tak 10 let, co jsem měl knedlík. Je mi 28 a já fakt naposled, co jako u našich nějak, že jsem přijel na oběd, že to fakt tak 10 let. Možná 9, možná 11, jo. To je hrozný. Prostě asi aj stárnu, ty vole, nebo nevím. Ale fakt, že jo, to bude tak 10 let, to je hrozný. To je, já si připadám tak starý, jo, že něco řek, že jako, rozumíte, že něco řeknu, že jsem něco dělal před 10 lety, vole, to je úplně hrozný, vole. To je důkodce, vole, debilní, cenu. No, ale 10 let, jo. Ale víte, co je zajímavý? Takový poznatek k tomu, že stejně si tu chuť knedlíku pamatuju. Víte, jako, víte, jak když si představíte jídlo, tak hnedka a máte to v hlavě, tu danou chuť. A úplně se vybavuju tu chuť knedlíku. Zvláštní. A dal bych si. Ale ještě radši bych si dal ty vole Milu. Nebo tu romanci, nebo ty vole Magnum. Jsem tak brutálně unavený bez cukru, že už jít, já bych vraždil za cukru. Hruza hruzoucí. A pozor, došli jsme někde. A tady asi nebude moc, ne? Nebo něco. Mám někoho zachránit, tak to akorát asi zachráníme nějakého kroužku. Uvidíme. No ale dojít k němu tady přes ty stovky nepřátel, tady nějaký dědek. A žádnou omáčku nejíš, nebo některou máš rád? Hele, skoro vůbec omáčky, ale ona je, já teď budu za debilá se mnou, když tak mě opravte, to asi není přímo omáčka, nějaká prostě blbina. Co je něco pepřového. Ale totiž teď poslední dobou strašně rád pepř. A třeba já občas jsem jezdíval do mexické restaurace v Zábřeze. Prostě restaurace specializovaná na mexické jídla, logicky. A oni tam měli nějaké jako omáčky to a jedna tam byla nějaká pepřová a už tam jich chutnala. Ale nevím, jestli se tomu neříká nějak jinak. Jo, jestli se tomu pepř na kilogramy, asi tak krakené, asi tak kámo. A to mě fakt třeba chutnalo. Já celý život kuře, brambory, rýže. Teď, co cvičím, jsem přešel na knedlíky a sladkosti. Vlastně zpětně jsem byl spíš keto typ. Ježíš, keto je hrozný. A to neřešme. Ale to je jasný, jak cvičíš a to, tak tělo chce. Tělo si žádá tady tyhle bullshity. Tak a padla. No vidíš, to nemáš to za sebou a ani to nebolelo. Nestěžuj si pořád, zas budeš mistr Moravy a Čech, to za to stojí, ne. Koupelnou díky moc, kámo, cashby. Cashby, jo. Cashby. Ale jako forma bude, věřím, že nesmím už nic posedat, že forma bude luxusní. Ale kdyby to dopadlo až takhle, no. Kéž by, příteli, udělám pro to všechno, ale může přijít jakákoliv konkurence, nějaký brutální talent, brutální řízek, brutální kdokoliv a skončil bych třeba druhé, já to bych byl taky nejšťastnější tady, vícemistr, ale taky můžu skončit pátý, můžu, nebo třeba se nedostanu do finále, co víte, kamarádi, jako. Po 9 hodinách padla, ty vole, dlouhý, Tome, dlouhý. Jaká je moje nejblíbenější sladkost? Hele, mně se to střídá, jo. Ale teďka asi, ty vole, miluju. A ty vole, pozor, nějaký nový lepší brnění. Ale milu, to bych se mohl užrat. A pak třeba tu romanci. Jako tu na tu taky furt myslím. To je takový ten oplatek, on je vroubkovaný, to je jako jak hamburger. Jedna placka, druhá placka uprostřed, čokoška. A to je ty vole taky luxusní. Oreo, mám období, kdy Oreo úplně miluju a pak jako kdy nějak ho nemusím, že si ho nekoupím. Gejšu, zbožňuju. Ty vole, pozor, hele, máme nějaký luxusní luk, ale hodně luxusní.
Geishu úplně miluju. Dál. Já už nevím. Já na to nechci myslet, kamarádi. Ty vole, tak teďka nám spadla hodně silná věc. Hodně silná. Tady ještě taky, ty vole, dívejte se, armor, resistance, maximální zdraví, cost reduction. Nebo redukce, sorry. Ty vole, jako dobrý, dobrý. Spoustu věcí. A asi nevíš, jestli se bude ta soutěž streamovat, ale Aleši, vím, budou se streamovat obě dvě, jo. To je mistrovství Moravy, mistrovství republiky. Nebo takhle, na 90% to normálně bude na Rony.cz, to jako je, víš co, to jako je v uvozovkách, nebo ne v uvozovkách, to je jako prestižní a to jako bude mít sledovanost tohle. Takže ano. Milá, ježí, ne, pište to už, já mám nejradši Kinder Bueno, ty píčo, taky miluju. A všechny, tu klasickou, tu bílou, tu hořkou, všechny. Upřímně, že by se dostal do finále, tomu nevěřím. Přípravy dáváš 100% a Fila je skvělej trenér, že tam přijde 6 borců, co budou lepší než, jako jasný koupel, no díky moc, ale jako, no víš jak to je, ale jako díky, vážím si toho, co píšeš. Tak to pak dáš link, jo, jasný, anebo to koupel na to hodit do Valhaly nebo na Discord nebo takhle, a to je daleko, to je koncem dubna, já teďka mám v hlavě 7. března, prasečák, víš co, ale neboj, ale jako všechno, no. Premiéra Žižky se odkládá na 2021. Ježíš, nevím, ale hele, ať si daj na čas, vůbec mi to nevadí, je to dobře, jo. Takže ať si daj na čas, proč ne? Ty vládycky, kde se pohnu, tak tam začne růst tráva, dívejte se. Nebo ne, tak asi ne, bo jo. Ale bylo to, ne, jsem se nějak pohnul, tam vyrostla tráva. No to jako bylo při nějakým. Tady tohle to vyvolávám jako já a tam to trní, to není tráva, jo. Ne, tak se mi to asi zdálo. Tak jo, kamarádi, 2 questíky jsme dali, jsme jako už na konci této hry, je to poslední kapitola, jsem zvědavý, jak to dopadne, jak to skončí. To je pravda, James Cameron vlastně natáčí další 3 avatary, on je natáčí souběžně, ale už mají být, že? Mají být, myslím, 2021, 22, 23, že? Další 3 avataři. A on to točí souběžně, prostě všechny 3 díly, ne? Tak takhle se točí, jo, fakt tady vyrostla tráva. Ono to tak jako funguje, tak se dělali třeba i Piráti z Karibiku, že jo, a tak dále. Fenomén Grznár, naprostá pecka, hej, já se na to ještě musím pořádně podívat, já jsem jako viděl nějaký storička a tak, ale já jsem právě s Filipem mluvil 2 dny předtím, než on to jako publikoval a tak dál. Teďka asi v pátek mu budu zas volat, tak se na to zeptám, a to jako má být knížka nebo něco, na to jsem hodně zvědavý, ale to si pročtu. Přátelé, končíme, já půjdu vařit na jezdce a jedno s druhým. Díky moc, že jste tady se mnou byli. A uvidíme se zase příště. Sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, najte na Discord, tam můžeme kecat o všem možným a tak dál a tak dál. A zase příště. Mějte se pěkně a ahoj. Čau. Fenomén Grznár, to bude zajímavá věc, na to se těším, přátelé. Tak jo, jdeme něco dělat.